Autogrotesky. Burákovi povídačky. No nekecám, fakt. Bourák Burák. Jo, tomu říkám pořádnej teréňák. To vůbec nic není. Já zápasil s mnohem většíma než tenhle. Cože? Jo, já totiž býval kdysi autozápasník. Motorky a auta! Přivítejme Arašídu! Promiňte, já se správně jmenuji Burák. Kdo nás schodí? Tady má chuť na malinovou. Tak se poděl. Promiňte, pane. Můžu dostat jeden dětský smetanový nanuk, prosím? Jasně, ten mají všichni rádi. Raz, dva, tři, vítěz! Smrslinový pohár se zvláčkou! Zemi a 20 kliků. Nestačili by tři? Raz, dva, tři, vítěz! Rasta motor na Arašídu použil svoje pověstné dredy! Ukážu ti, jaký jsem frajer! Raz, dva, tři, vítěz! Kdo je teďka frajer? Ty jsi teďka frajer! O, doktor Smrťák! A příští zastávka je nemocnice! Neboj se, přinesu ti tam kytky! Je, to musí bolet! A počkej, až dostane účet! Raz, dva, tři! Teď mu cementr ukáže, co v něm je! A je toho ve mně spousta! Cervice! A je vymalováno! Já bych spíš řekl vymaltováno. Raz, dva, tři! Seš boží! A teď okamžik, na který jsme čekali. Jeho předkus nahání hrůzu! Všichni se před ním přesou! Arašído! Pohodě. A jeho postup! Ono žije! A kurňa. Wow, a co jsi dělal? Co pak si to nepamatuješ? Byli jsme v tom spolu. To zvládneš. Cože? Jo, dámy, jsou praví. Chcete si sáhnout? Výměna, výměna! Výměna! Teď koukejte. Raz, dva, tři, vítězové jsou Arašíta. Jak se jmenuješ, holku? Lightning McQueen. A Lightning Bedouin. Lightning Bedouin. Pane bože. No to snad ne. To je Araši. Jsem tvůj největší fanoušek, dáš mi autogram. Ale to víš, že jo. Ty dvere už v životě neumím. Počkej, nechceš autogram Lightranta Beduína? Ne, děkuju. Fakt ne? Fakt ne. Bude to hned? No, aniž mi strach. Teď ty. České znění ve studiu Virtual připravili Petr Novotný, Richard Krajčo, František Fuka, Marek Hrazdil, Jiří Strach a další. Umělecký dohled Michal Vojnarovský. Producent české verze Disney Character Voices International, INC.